Takže ahoj lidi, zdravím vás od dnešního videa a chci vám říct, že jsem objednával teďka zase pyrotechniku, takže objednal jsem si Black Bomb, Bomb a Viper v tom jednom setu za 45 korun, pak jsem si objednal 3 balíčky pirátů a ohňostroj Frankenstein Harley a něco z toho budu odpalovat na Silvestra, na bráchové narozeniny, něco budu odpalovat ještě před nima a tak. Videa by měly vycházet 2 za týden asi, protože nemám času a zítra bych asi udělal video na odpálení dýmovnice bílé, minutové Doom Boom, Purple, pak TNT, Mega a Pico Pirát. A nakonec bych dal asi, nebo brácha by dal možná výmetník Fakta X, takže to bude asi pro tohle video vše. Zanechte like, hlavně odběr a jestli chcete, tak jak budu mít 5 odběratelů, tak udělám speciál a možná nějakou soutěž o pyrotechniku, takže se máte na co těšit. Takže čau.